Všichni vás moc zdravím z říčanského handpan centra, kam jsem se dneska přijela podívat na tyhle ty úžasné nástroje. Jirka Káš je tady přímo vyrábí, má tady takovou dílničku úžasnou. A prostě v té dílničce vznikají tyhle ty úžasné nástroje, které vypadají jako UFO. A i tak z něj. Hrozně se mi to líbí. Líbí se mi vlastně strašně moc, jakože to je čistá práce, jo. Je tam nádherná škála zvuků a prostě to se musí zažít, jo. Takže přijďte do Říčan, jestli máte chuť a můžete si to vyzkoušet sami.